Letos je to více jak 8 let, co zde v ulici Cafulková na Praze 8 došlo k požáru, který se řadí svojí složitostí mezi ty nejnáročnější pro pražské hasiče. Jedna osoba zde zahynula, 9 osob bylo zraněno a 50 jich bylo evakuováno. Tato reportáž má reagovat na zvýšený počet požárů v panelových domech, na rizika kolem nás, ale především na to, jak je řešit. Nouzové průchody jsou achillovou patou panelových domů. Podle norem musí být na všech koncových místech opatřeny certifikovanými dveřmi s minimální odolností proti požáru 30 minut. Zapomeňte na papíráky ze 70. let. Nouzové průchody neslouží jen k případné evakuaci osob, ale také jako obrana a štít proti šíření ohně a dýmu do společných prostor domu. A tak dveře zajištěné například klínkem jsou absolutním hazardováním se životy nájemníků. Staré nátěry obsahující hořlavé látky nebo visící kabely jsou samozřejmě nebezpečné v případě možného rozšíření požáru do společných prostor. A osobně při pohledu na PVC řeknu snad jen jediné. Z 1 kg PVC se při hoření uvolní až 400 litrů kyseliny chlorovodíkové a samozřejmě spousta nebezpečných dioxinů. A co vy? Při zakouření chodby se nesnažte opouštět byt. Věřte, že ve stresu a na jeden nádech dáte maximálně 2 patra. A pak se vaše šance snižuje na únik rychlostí každého nádechu. Nikdy nejezděte výtahem. Stane se pro vás v případě výpadku energie pastí. A když už se dostanete na balkón, spíše než křičením, na sebe upozorníte máváním barevného prádla. Věřte, že sirény a čerpadla nikdy nepřekřičíte. Z praxe doporučí celé rodině v případě takovéhoto maléru určit si takzvaný průser plac, místo setkání, a to samozřejmě již předem, například před supermarketem nebo u blízkého stromu. Nebudete se zbytečně hledat. Co doporučit pro klidný spánek? Určitě kouřové čidlo a hasící sprej. S ním můžete hasit i spotřebiče pod elektrickým napětím. Když budete mít odvahu a především rozum, můžete s ním zlikvidovat i malý začínající požár. Ale vždy přemýšlejte. Tato reportáž neřeší hydranty, hasící přístroje, technické zprávy a je jen praktickou radou bývalého pražského profesionálního hasiče. Vždy se držte norem a zákonů. Je jasné, že všechno stojí peníze a tak hned neplašte, ani jako nájemníci, ani jako družstevníci a vše konzultujte s odborníky.